Já jsem Petra a tohle je Pipi. Moje dodávka, kterou si předělávám na obytňák. Mám to prostě jak bajvočko. A se kterou jsem na měsíc jela na Sardíny a do Dolomy. Na prvním životě jsem ztratila drog. Únik tady plynu. Please change the direction of travel. Z každého dne na cestě jsem dávala na YouTube jedno video. A tohle už je úplně poslední video, takovej závěrečný sestřih toho nejlepšího z cesty. Mě tady nechalo prostě. Dneska řídím v pyžamu. Takhle tady chodím po pláži. In the cold kitchen light, we both look for a sign, and you say these are troubles of mine. Where we thought breaking up, coming under your skin, don't know if we should stop or begin. To prostě naprosto fascinuje. Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that we'll always be true. Tohle už prostě víc neudám. Já už jsem zkoušela. Momentálně se formu sobě. Zavzdušnilo, nezadřelo, no prostě strašně. To je myslím nějaká čupka. Nejdřív samozřejmě dobrá káva. Yes, I know. Yes, I know that I have to agree. There is no reckless as me. And now that you are in me, and there's no way without, can I function with this power? With my eyes open wide, and I know that will always be true. There were reasons why I can't stop. Beauty must die. We try hard, but we also přátelé, to se vám fáru, uvidíme se zítra. To je dobrou.